uvidíte v 16. magazínu Středočeského kraje. Krajští odborníci na zdravotnictví jednali s nejvyšším vedením VZP ČR. Hejtman Miloš Petera si během cesty na Kolínsko prohlédl regionální muzeum i fotbalový stadion. Nové iktové centrum bude pomáhat při léčbě cévní mozkové příhody. Středočeši soutěží ve sběru starých počítačů. Hejtman v sobotu odstartoval závod v běhu Veltrupská desítka. Přehlídka historických autobusů v Kolíně. Opravená silnice v Kamenných Žehrovicích. Pomohly evropské dotace. Kutná Hora o víkendu ožila závodem historických vozidel. O financování zdravotní péče v krajských nemocnicích a o problémech, které trápí klienty nemocnic a lékaře ve středních Čechách, hovořil hejtman Středočeského kraje Miloš Petera s ředitelem Všeobecné zdravotní pojišťovny České republiky Zdeňkem Kabátkem. My jsme byli utvrzeni, že krajské nemocnice je základní síť nemocnic ve Středočeském kraji a bude tolerována a bude brána i Všeobecnou zdravotní pojišťovnou. Takže myslím si, že jsme se dozvěděli, co jsme chtěli vědět, protože pro nás jsou ty nemocnice krajské klíčové. Přístup VZP k vedení kraje se v poslední době velmi zlepšil, což se pozitivně projevilo i v hospodaření oblastních nemocnic. Středočeský kraj v uplynulých letech investoval mnoho miliard korun do zlepšení prostředí a vybavení ve svých oblastních nemocnicích. V minulosti také kraj musel doplácet ztráty vzniklé v hospodaření krajských nemocnic. Letos se jejich hospodářské výsledky zlepšily, což souvisí i se změnou úhradové vyhlášky a zvýšením plateb od VZP za poskytovanou zdravotní péči. Radní pro oblast zdravotnictví Středočeského kraje Jiřina Fialová upozornila na jeden z problémů, který se projevuje zejména v jižní části středních Čech. Tím je nedostatek pediatrů. V mnoha menších obcích se nedostatek dětských a dorostových lékařů velmi silně projevuje a tato péče je čím dál tím hůře dostupná. Lidé musí často spoléhat na krajské nemocnice. Hejtman Středočeského kraje Miloš Petera navštívil v pátek 15. srpna Kolínsko. Hlavní částí jeho programu bylo slavnostní zahájení provozu iktového centra v oblastní nemocnici Kolín a slavnostní start soutěže ve sběru vysloužilých počítačů a notebooků. Hejtman dále jednal v Kolíně s vedením fotbalového klubu FK Sparta Kolín. Fotbalisté Kolína v letošní sezóně postoupili do druhé nejvyšší soutěže v České republice, do Národní fotbalové ligy. Z Kolína hejtman Miloš Petera pokračoval do obce Vestec na Nymbursku, kde se konalo slavnostní zakončení výstavby tlakové kanalizace. Obec vybudovala tlakovou kanalizaci asi za 23 miliony korun s pomocí dotace z Ministerstva zemědělství. Získala rovněž podporu od Středočeského kraje z programu rozvoje venkova. Já se chci prosadit v rámci nového období grantu na příští rok, aby jsme určitou částku vyčlenili právě na drobné protipovodňová opatření a věřím tomu, že to zastupitelé schválí. Počítám s částkou 30 milionů korun na příští rok. Obec často ohrožuje rozvodněná řeka Mrlina. Než si v obci postavili nový vodovod, docházelo tu často k zaplavování studní. Podobné problémy byly i s čerpáním jímek. Když ta voda nastoupá, tak vlastně nikdo nemůže používat WC, nic nemůže se používat, protože se ty jímky zatopějí. Takhle, když tady bude tlaková kanalizace, tak aspoň ty 2/3 obce, které nebudou zatopeny, budou moct ty služby používat. Po návratu do Kolína si hejtman v doprovodu ředitele Kolínského muzea Vladimíra Ryšlinga prohlédl Weigertovský dům na Karlově náměstí, kde v těchto dnech začala rozsáhlá rekonstrukce. Kontrolního dne se dále zúčastnili náměstek hejtmana pro oblast životního prostředí a zemědělství Marek Semerát. Momentálně tam působí archeologové, již tam našli některé artefakty významné k historii Kolína. Potvrdilo se, že Kolín nebyl založen za Přemysla Otakara II. Jako nové město, ale že vzniknul již na původním osídlení. Jo? Vlastně ty nálezy těch archeologů vlastně o tom hovoří. Po archeologickém průzkumu začnou samotné stavební práce. Rekonstrukce by měla stát 133 miliony korun. Z toho 86 milionů korun jde z dotací z regionálního operačního programu Střední Čechy. Weigertovský dům se po dokončení rekonstrukce příští rok v létě opět stane sídlem Kolínského muzea.
V oblastní nemocnici Kolín slavnostně otevřeli nově dovybavené iktové centrum na neurologickém oddělení. Cévní mozková příhoda je akutní stav srovnatelný s akutním infarktem myokardu a stejně tak vyžadující urgentní zahájení léčby. Pacienti s CMP mají být léčeni na specializovaných iktových jednotkách, centrech, na kterých je prováděna multidisciplinární péče zdravotním personálem, který je na tuto péči vyškolen. S touto diagnózou ošetřujeme přes 500 pacientů za rok a tu speciální trombolitickou léčbu absolvuje nebo podstoupí zhruba 8%, to znamená kolem 40 až 50 pacientů ročně. Modernizace centra stála přes 17,5 milionu korun, z toho 85% hradí Evropská unie, zbytek Středočeský kraj. My jsme do toho dali asi 2 miliony 600 tisíc korun a v ostatní peníze 85% dalších šlo z ropu střední Čechy. V roce 2010 kolínská nemocnice úspěšně absolvovala audit Ministerstva zdravotnictví na cerebrovaskulární péči. O rok později získala osvědčení o splnění podmínek poskytování této péče druhého stupně a stala se iktovým centrem. Zdravotnictví Středočeského kraje je pro kraj určitě velmi důležitou složkou. Dotýká se vlastně všech občanů našeho Středočeského kraje a proto se snažíme, aby naše zařízení hospodařila co nejlépe a aby co nejlépe odváděli práci. Kolínská nemocnice skutečně má velmi dobré hospodaření. Já si myslím, že to je díky tomu, že Středočeský kraj zhruba před rokem provedl personální změny v představenstvu v dozorčí radě. Ty změny se osvědčily a základná čísla v hospodaření jsou toho výsledkem. Takže já jsem velmi rád, že prostě ta nemocnice prosperuje a konec konců i dnešní akce je toho důkazem. V rámci projektu bylo iktové centrum kolínské nemocnice dovybaveno například několika lůžky, 3 ventilátory, ultrazvukovým přístrojem pro vaskulární vyšetřování s kontrastní látkou a dalšími přístroji důležitými při zajištění komplexní léčby pacientů s cévní mozkovou příhodou. Podpořit dobrou věc, zbavit se starých nepoužívaných počítačů a ještě pomoci své obci či městu vyhrát ceny pro dětské domovy. To vše mohou Středočeši učinit v rámci sběrové soutěže Věnuj počítač, kterou pořádá nezisková organizace Asikol ve spolupráci se Středočeským krajem. Podle našich průzkumů se v domácnostech nachází přes 500 tisíc vysloužilých počítačů. My bychom byli rádi, kdybychom nějakou tisícovku v rámci Středočeského kraje sebrali. Soutěž ve sběru starých počítačů bude probíhat od 15. srpna do 15. září 2014. Do soutěže se může zapojit každý občan Středočeského kraje. Budeme vyhlašovat 3 nejlépe sbírající města a obce, kteří potom dostanou šeky v hodnotě 30, 20 a 10 tisíc korun. A tyto šeky potom budou předány potřebným pravděpodobně dětským domovům. Společnost Asikol v nich vybírá vysloužilé přístroje, nefunkční předává k recyklaci a funkční po odborné repasy putují k dětem z dětských domovů a do pěstounských rodin. Hejtman Středočeského kraje Miloš Petera zahájil v sobotu 16. srpna ve Veltrubech na Kolínsku 3. ročník závodu v běhu Veltrubská desítka. Pozor! Zúčastnilo se ho 120 závodníků. Já si myslím, že jakýkoliv závod takovýhle masový je dobrý pro prezentaci příslušné obce. Já si myslím, že pan starosta zvolil dobře. Vítězem se stal nakonec Lukáš Pomelný, který trať mezi Veltruby a Hradištkem zvládl za 33 minut. Mezi ženami byla nejrychlejší Kateřina Krýgelová. Dá se říct, že podle ohlasu lidi, co tady byli na tom prvním a druhém ročníku, se jim tady hrozně líbilo a oni si vlastně i nepřímo trochu vynutili, abychom dělali další ročníky. Běh ve Veltrubech se podle starosty Ivana Kašpara uskuteční i příští rok. Jelikož zájem o závod roste, rozhodli se pořadatelé vypsat více kategorií. V Kolíně se konal 13. ročník Mezinárodního svazu historických užitkových nákladních vozidel a autobusů. Slavnostního zahájení, které se uskutečnilo v garážích okresní autobusové dopravy v Kolíně, se zúčastnil i hejtman Středočeského kraje Miloš Petera. Ten spolu s hlavním pořadatelem akce Alojzem Kloubkem poklepal na základní kámen budoucího muzea velkých volantů, ve kterém budou umístěny historické autobusy a automobily z produkce českých automobilek.
Máme stavební povolení už na některé objekty, je to vlastně rozlišený na tři objekty, tak na dva už máme stavební povolení, na třetí se vybíhá na tu hlavní výstavní halu. Měly by tam být vlastně vozidla, hlavně český produkce, které se tady dělaly nebo dělaly nástavbově. Muzeum historických autobusů a užitkových vozidel by mělo vyrůst v prostorách kolínských garáží v příštích 3 letech. V Kamenných Žehrovicích na Kladensku otevřeli nově opravenou komunikaci pod Horkami. Rekonstrukce ulice pod Horkami stála přibližně 3,97 milionů korun, z toho poskytnutá dotace z ROP Střední Čechy činila asi 2,29 milionů korun. Ta ulice je celkem frekventovaná, byla ve špatném stavu, ale důležité je to, že tady vlastně jsou takové důležité body. Jsou tady podnikatelské subjekty, je tady mateřská školka a dojdeme po té komunikaci téměř k tomu dělnickému domu, který teda je takovým středem obce. Silnice má nový asfaltový povrch a nové chodníky se zámkovou dlažbou. Stavba trvala necelé 2 měsíce. Dneska ty projekty půjdou přes takzvané projekty ITI. Už dneska máme jejich žádosti o těch programy zařazený a my jsme teď na radě pondělní schvalovali celý ten balík těch projektů do budoucna. A samozřejmě ty evropské peníze se vlastně budou rozdělovat na ten programovací období 2014-2020 přes Ministerstvo pro místní rozvoj. Ve dnech 16. až 17. srpna opět zavítali do Kutné Hory příznivci historických vozidel, aby se zúčastnili již 3. ročníku veterán rally Kutná Hora. Do závodu se přihlásilo na 80 tuzemských i zahraničních majitelů. Své síly poměřili veteráni nejen z České republiky, ale také z Francie, Německa, Polska, Rakouska a Slovenska. Já tady vidím, že je to akce úspěšná. Já tím, že k tomuhle tady ty věci mám rád, tak já tomu fandím a věřím tomu, že se to bude dál rozvíjet. Národní technické muzeum, odborný garant závodu, vybralo zhruba 40 historických vozidel. Jejichž maximální rok výroby je 1936. Diváci tak mohli obdivovat opravdové unikáty, například EMF 30 z roku 1912, Hubmobil typ R20 z roku 1911, Cadillac model 30 Touring z roku 1913 nebo Ford T-Speedster z roku 1920. Velkou péči závodníci věnovali i svému dobovému oblečení v prvorepublikovém duchu. Jako každý rok i letos vyjížděli automobily na spanilou jízdu, tentokrát na rozhlednu Bohdanka. Až do 31.12. letošního roku jste zváni na výstavu v rámci akce Rok Bohumil Hrabala ke stému výročí narození spisovatele Bohumila Hrabala do vlastivědného muzea Nymburk. Název Bohumil Hrabal, známý a neznámý. V regionálním muzeu v Jílovém u Prahy si až do 14. září můžete prohlédnout sbírku pohlednic Františka Krátkého s názvem Pohlednice z depozitáře. Galerie Středočeského kraje Kutná Hora Gask vás zve až do 28. září na zajímavou výstavu. Výstava Jana Měřičky je prvním projektem z cyklu Přesahy grafiky, který divákům představí experimentální podoby současné grafiky, v nichž tvůrci zkoumají možnosti vyjadřování mimo rámec klasických postupů. A do muzea TG Masaryka v Lánech jste zváni na výstavu Inka Delevová obrazy. Až do 14. září si můžete prohlédnout tuto výstavu známé pražské výtvarnice, která je známá svými ilustracemi i v mnoha zajímavých knihách.